se mi na tobě líbí. Že vlastně pod tou, promiň, jako trošku povrchní slupkou je vlastně křehká, citlivá duše. Co tím chceš jako říct? No, že tě mám rád, i když jsi taková někdy hloupoučka. Chceš říct, že jsem blbá? Ne, jenom naivní trochu. Pojď, Karlíku, jdeme jinam. Hops! Proč jsi mu to udělala? Proč jsi ho vyhodila? Ty vole, co to bylo? A když se tím šel? Pojď, Karlíku, jdeme jinam. Tak to bylo nic se mu nestalo. Jde pak, pojď ještě jednou. Já si mu jenom vzala. Zkuste dotočit ten obrat, ať skočí na nohy. Pojď. Blbni, teď mě kousne, teď na mě už jazykem jde. No, protože on si udělal rozštěp. Teď se obojím. Ale neboj se mnou. Ty nechtěla nic udělat, zlatíčko.